Tak to máme dneska neděli a vážeme z Bubba Bubba. Naprosto úchvatný materiál, který musí každého potěšit. Vidíte se na tu nádheru. Je to materiál, který v poslední době mě tak zaujal, že s ním samozřejmě pravidelně vážu. To jsou trošku větší streamery. Vážu je na TCM 300 a je to velká zábava. Každopádně vřele doporučuji. Je to vlastně celý vázaný trošku metodou Marka Petižána, protože v podstatě velice pevně to pak samozřejmě všechno drží. Nedělá to žádný nesmysly. Tady vidíte, že uvnitř je trošku materiálu, který dobře všichni známe. Takže tahle divočina je naprosto skvělá. Všem doporučuji vázat, pokud mohou nebo mají přístup do zoologické zahrady, z těchto nádherných peříček. Tady vám ukážu jenom funkci toho peříčka, co to vlastně dělá, jak je krásný a co to všechno dělá, když s tím malinko zahýbáme nebo když do toho foukneme. Tak tohle je uchvatné bubo. Dobře, takže ještě jednou s tím se s vámi loučím a přeju hezký den všem.